Já vám přeju krásné... No ale furt. Už. Jedna, dvě. Slyšíte mě všichni? Ne. To je super. Co? Málo, anebo vůbec? A teď? Jedna, dvě. Už je to dobré. Jo. Já myslím, že jo. Můžem, jo? Je to dobrý. Takže vám přeju krásné dopoledne. Jo? Dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dnešním shromáždění. Poprosím vás, abyste si už našli místečka a začneme bohoslužbu. Amen. Jo. A začneme bohoslužbu tím, že budeme chválit Boha, protože jsme poznali, že Bůh je dobrý, že jsme poznali evangelium, dobrou zprávu o tom, že Bůh nás vykoupil z moci temnoty a přenesl do svého království a proto je hoden veškeré chvály a právě proto budeme jako každou neděli chválit Boha z celého srdce. Já vás pozvuzu k tomu, aby jsme odložili všechny své starosti, všechno své trápení, aby jsme to složili Bohu a s otevřeným srdcem chválili Boha. Takže krátce se pomodlím a můžeme jít na to. Bože, Otče, mi tak děkujeme za to, že jsme tě mohli poznat, že jsme mohli poznat dobrou zprávu evangelium o tom, že jsi nás vykoupil skrze Pána Ježíše Krista, za to, že on vzal na sebe naše viny, naše hříchy a že my jsme nyní v Kristu učiněni spravedlivými, že máme přístup k tobě do svatyně svatých. Děkujeme ti, Pane Bože, za to a chceme nyní tak odložit každou svoji starost a otevřít ti své srdce, aby jsme tě mohli chválit z celého srdce, z celé své duše a z celé své síly. Amen. Volní, volní, nastala chvíle, přišla rodina. A cíla, to je ta chvíle a ta hodina, krále u cíle. A celá církev teď povstává, ucívá. Uctívání, radujme se a oslavujme, náš král tady je. Přišla hodina, krále uctívat, to je ta chvíle a ta hodina, krále uctívat, a celá církev teď povstává, uctívání, radujme se a oslavujme.
pokoji klid jsou, ty jsi vyhlásil dokonaný na kříži. Teď svobodný jsem, ty jsi Ježíš, svobodný učinil. Ze sílu ducha tvému zajatí jsou propuštění. Pro tvůj záměr stále žijící svobodným jsi učinil. Nic mě zpátky nedrží, s tebou víc už nepadám. Svobodný jsi mě učinil, skutečně svobodný. Co mám chválu zdrám a cokoliv přijde vím, vydobil si vítězství, jsem svobodný. Dobrotou tvou přikrytý jsi milostí tvou. Dnes jsem věčný, tam vždy díky svobodným jsi učinil. Nic mě zpátky nedrží, s tebou víc už nepadám. Svobodným jsi učinil, skutečně svobodný. Radostí mu zpívej,
lásky a chvál. Ruce své zvedy a křič, hej, vítězně. Leskej a chvál, ruce své zvedy a křič, hej, vítězně. S radostí mu zpívej, oh, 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 oh. Radostí mu zpívej.
v nebi, že ho je stvořitel, všemohoucí. Počatý Duchem svatým přišel Ježíš na zem, lidi zachránit. Já věřím mého Boha Otce, věřím Syna Božího, věřím ve svatého Ducha, Boha trojediného, věřím ve vzkříšení z mrtvých, že živí staneme. Já věřím v to mocné jméno Ježíš. Oh, Ježíš. Náš soudce i obhájce trpěl si na kříži, hříchy odpouští. Do pekel se stoupil si a slavně z mrtvých vstal. Věčnou vládu máš. Já věřím mého Boha Otce, věřím Syna Božího, věřím ve svatého Ducha, Boha trojediného, věřím ve vzkříšení z mrtvých, že živí vstaneme. Já věřím v to mocné jméno Ježíš. Já věřím v tebe. Já věřím v mrtvých si vstát.
co jsi měl ve svých očích, z nebe na zem láska tvá. A tak naplnil jsi zákon od trůnu věčné slávy. Když přišlo slovo k Paně do kolébky ve stáji. Vzdávám se.
milosti a přízní svou po tobě žízní. Po tobě žízní. Když se k tobě zvedám, vím, že slyšíš můj pláč, promluv ke mně, promluv ke mně. Odevzdávám se, odevzdávám se, chtěl bych tě více znát, chtěl bych tě více znát, odevzdávám. Haleluja, chválíme tě, drahý Bože, uctíváme tě, pozvedáme svoje ruce k tobě. Ty jsi hoden naší chvály, ty jsi náš Bůh, ty jsi jediný Bůh, Bůh Abrahama, Izáka, Jákoba, Bůh, který jsi stvořil tento svět, Bůh, který jsi nám daroval život. A my tě uctíváme, pane, klaníme se ti, velebíme tě, pane.
Haleluja, protože ty jsi dobrý, ty jsi hoden naší chvály, není nikdo jako ty, milujeme tě, vyznáváme to, že tě milujeme, vyznáváme to, že jsi dobrý, že jsi věrný, že jsi hoden chvály, není nikdo jako jsi ty, Pane. A děkujeme ti, Pane, za všechno, co jsi pro nás učinil. Děkujeme ti za nový život, který jsi nám dal. Děkujeme ti za tvého syna. Děkujeme ti za jeho krev, která byla prolita za naše hříchy. Děkujeme ti, že skrze tuto krev, skrze tuto oběť, dneska můžeme stát před tebou jako čistý, svatý, boží lid a můžeme tě uctívat a můžeme se těšit, Pane, ve tvé milosti. Můžeme očekávat v naději vyhlížet dobrou budoucnost, kterou jsi pro nás připravil. Nemusíme se bát, Pane, zlého, ale můžeme se radovat každý den ve tvé přítomnosti. Můžeme očekávat to dobré, co jsi pro nás připravil a můžeme to zažívat každý den. Děkujeme ti, Pane, za život, který jsi nám dal. Děkuji ti za naše rodiny, za naše děti. Děkuji ti za církev, za mé bratry a sestry. Děkuji ti, Pane, že nám žehnáš, že se o nás staráš, Pane. Děkujeme ti, že můžeme žít v této době, že ti můžeme sloužit a my se modlíme, Pane, za naše blížní, modlíme se za naše přátele, za naše rodiny, modlíme se za naše města, za tento národ. Prosíme tě, aby si se dal poznat našim blízkým, aby se dal poznat tomuto světu. Prosíme tě, aby v našich životech se dělala tvoje vůle. Prosíme tě, aby si otevřel naše oči, abychom tě viděli takovou, jaký jsi. Naplň, Pane, naši mysl, naše srdce zjevením tebe, zjevením tvojí lásky, zjevením tvojí vůle, abychom naplnili tvoje povolání, abychom donesli ovoce, abychom tě oslavili, aby tento svět byl proměněn tvojí láskou, protože tento svět potřebuje záchranu, tento svět potřebuje život, odpuštění. Prosíme tě, použij si nás ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja, haleluja. Prosím tě, aby si požehnal každého člověka, který dneska přišel. Prosím tě, aby si poslal své slovo do naší životu. Prosím tě, svatý duchu, aby si konal dneska mezi námi, aby si uzdravoval, aby si osvobozoval, aby si zjevoval sám sebe ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja, děkujeme ti, Pane. Amen. Amen. Haleluja. Takže děkuji, chvalám. Vy se můžete pozdravit, přivítat. Takže já vás taky vítám s velkou láskou na tomto místě. Je dobré, že jsi přišel. Rád tě vidím. A na úvod nějaké oznámení. Dneska těch oznámení bude více. Tak dávejte pozor, abyste nic z toho dobrého, co se chystá, neminuli. Takže jedna z věcí oznámení pro muže. Bratři v Žilině naplánovali společnou chatu na dva dny. Ta chata bude první víkend v listopadu, takže je potřeba se dneska nahlásit, takže vy, kteří byste chtěli na tu chatu jet, tak mi to dneska po shromáždění dejte vědět a já potom za Ostravu nahlásím ty jména, ten počet. Bude to někde v Těrchové, krásná chata, někde v přírodě a věřím, že to bude dobrý čas s božími muži. A užijeme si to, můžete poznat nové přátele, věřím, že nás to může posunout dál, že se můžeme navzájem pozbudit, inspirovat. A takže těším se na to, já tam určitě pojedu.
Takže vy, kteří byste chtěli, bratři, jet na tuto chatu, bude to jedna noc z pátku na sobotu, tak se mi dneska nahlaste. To znamená, když bude ta chata, tak nebudeme dělat modlitby, jak jsme zvyklí, ty noční, ten první pátek v měsíci, ale posuneme to o týden dopředu nebo dozadu, ještě se domluvíme. Jo, ať víte. Tak, toto je jedna věc. Potom plánuje se 25.11. pochod pro Ježíše v Praze. Peťa Kuba už o tom minule mluvil, ale volali mi bratři, kteří to organizují, respektive sestry mi volali, a organizuje to Národní iniciativa Národního probuzení ve spolupráci s naším sborem a dalšími sbory, a 25. listopadu v 13 hodin bude sraz na Václavském náměstí u Koně, a potom vlastně ten průvod půjde směrem na Staroměstské náměstí a tak dále a tak dále. Informace můžete najít už na stránkách milost.cz, tak tam už je banner pochod pro Ježíše, jsou tam všechny informace, kde je sraz, v kolik hodin sraz, kudy se půjde, a pokud byste chtěli podpořit více tady tento pochod, hledají i nějaké dobrovolníky, kteří by pomohli organizovat tu cestu, kteří by prostě pomohli lidem najít tu cestu, oni by vás určitě proškolili, takže pokud byste chtěli pomoci s tou organizací, tak se tam zaregistrujte, tam je tam odkaz, kde se můžete nahlásit. Pokud byste chtěli finančně podpořit tento projekt, taky můžete poslat na Pražský sbor finance s poznámkou, že to je pro pochod pro život, pro Ježíše, pochod pro Ježíše. Takže já taky určitě tam pojedu, myslím si, že je to důležité podpořit, lidé jezdí do Prahy, když demonstrují proti vládě, chtějí lepší život, lidé se sjíždí do Prahy z celé Evropy, aby podpořili Gay Pride, aby podpořili tady tyto myšlenky zvrácené. Takže věřím tomu, že my bychom měli podpořit našeho Pána Ježíše Krista, bude to na jeho slávu, bude to něco velkého, takže pozbuzuj tě, udělej si čas, je to důležité, není to jenom proto, aby jsi měl nějaký hezký zážitek, ale určitě ho budeš mít, ale je to proto, aby si podpořil Boží království, aby jsme oslavili jméno našeho Pána Ježíše Krista, abychom ukázali tomuto světu, že ten svět není až tak zlý a zkažený, ale že jsou tady i lidé, kteří věří v Ježíše Krista, kteří jsou krásní, vypadají dobře, jsou šťastní, jsou požehnáni, umí se sejít, umí se domluvit, umí se spojit a umí takhle dát najevo svoji víru v Ježíše Krista. Nestydí se za evangelium, takže věřím to, že to bude velice důležité. Pozbuzuji vás, abyste se zapojili a můžete i další lidi přivést na tento pochod. Nemusí být ani věřící, může to být přátelé, a když budou souznit s tím, co tam budeme vyznávat, tak určitě se můžou zapojit. Takže toto je pochod pro Ježíše 25.11. Potom příští neděli můžete promítnout program na příští týden. V pondělí máme modlitby v 18.30, ve středu začínáme teďkom kurzy Alfa v kavárně, takže taky je to velice dobrý nástroj, jak prezentovat naši víru našim nevěřícím známým přátelům, takže využijte kurzu Alfa, u knihovny jsou pozvánky vytištěné, budeme to sdílet i na sociálních sítích, takže pokud někoho budeš mít, tak s ním přijď, a ty kurzy Alfa jsou o tom, že máme společné jídlo, takový dobrý společný čas, kdy lidé můžou získat nové přátele. Potom je tam krátké vyučování, asi 20 minut na důležité témata naší víry, aby je to způsob, jak vlastně lidem prezentujeme tomu, co věříme, tomu, kdo je to Ježíš, tomu, co je to víra, tomu, kde vznikla, jak vznikla Bible, co to je znovuzrození, a tak dále, a tak dále. Jsou k tomu velice pěkné videa, poutavé, zajímavé svědectví, takže pozbuzuju vás, modlete se za to, zvěte lidi, když budete evangelizovat na ulicích, tak je směřujte na ty středy, můžou se připojit kdykoliv v těmto kurzu Alfa, když nepřijdou příští týden, každá ta lekce je samostatná, zajímavé témata, takže můžou i v průběhu toho
se k nám připojit, takže myslete na to, každou středu máte kam pozvat nevěřící přátelé, nevěřící známé a je to dobré i pro lidi, kteří jsou čerstvě v Pánovi, kteří jsou krátce pokřtěni nebo ještě nejsou pokřtěni, tak se tam dozví mnoho důležitých, zajímavých věcí, tak i proto pro ně ty kurzy Alfa jsou výborné. Ve čtvrtek máme skupiny ve Frýdku Místku, v Třinci a plánujeme rozjet práci i v Opavě. Haleluja. Takže ano, sláva Pánovi. Takže chtěli bychom taky ve čtvrtky, a už to nebudeme dělat jako formou skupiny, ale otevřít tam takovou bohoslužbu i s chválami, takže hledáme nějaký pronájem, máme více lidí, kteří tady dojíždí z Opavy, z Bruntálu, z Krnova, z okolí, takže toto vyhlašuji. Za toto se také modlete, kdybyste věděli o nějaké místnosti v Opavě, nebo chtěli jste nějakým způsobem zapojit do této služby, tak určitě budeme rádi. Takže toto je ve výhledu v brzké době. No a potom v neděli budeme mít shromáždění s naším pastorem Petrem Kubou a s Jankou a s tím, že bude to takový zborový den, takže udělejte si čas, nebudeme rychle spěchat domů, ale je naplánovaný společný oběd a budeme mít takový dobrý čas s naším pastorem a s námi navzájem, můžeme si užít prostě ten den, to odpoledne. Bude na oběd, pokud vás to zajímá, tak budou řízky a salát. A já dneska pošlu nebo můžu poslat hned papír, kde bychom potřebovali vědět, abyste se nám napsali, kdo máte zájem o tento oběd, abychom zbytečně neobjednávali hodně toho jídla, nebo aby ho bylo dostatek pro všechny. Takže pošlu to, napište vlastně jméno, a můžete i za rodinu napsat jedno jméno a počet, kolik vás bude. Nemusíte vypisovat všechny členy rodiny, abychom z toho bylo jasné, kolik porcí je potřeba. Pokud dneska tady nejsi, ale posloucháš tady tento přenos a plánuješ příští neděli přijít, tak se taky můžeš nahlásit, napiš Veronice Mecové do středy, že přijdeš, nebo pokud vy víte o někom, koho chcete pozvat, své známé přátele, tak je můžete taky dneska napsat, anebo je dodatečně do středy dohlásit. Když to pošlu, tak vás poprosím, aby se to dostalo ke všem, tak to budeme posílat po řadách. Jo? Jedna celá řada až úplně nakonec, pak to dáte za sebe a úplně až nakonec, tak aby se to dostalo ke všem, potom technický tým a vy to zaneste ještě do dětské místnosti k těm lidem, kteří tady teďkom nejsou s námi. Takže to, já už to pošlu. Jo, tušku k tomu tady někde mám. Dobrý dotaz, je to zdarma, jo? Důležitý dotaz. A mohl jsem to říct až potom, že? Byste měli aspoň svědectví, jak Peťa Kuba, jak letěl poprvé v letadle? Tak, potom tady ještě mám nějaké informace. Znovu chci připomenout... Pečení, děkuji. Ano, sestry, které umíte, nebo i bratři, kteří pečete nějaké dobroty, sladké, slané, tak můžete upéct, budeme rádi, pomůže to, protože nechceme tam potom odpoledne prodávat žádné jídlo, chceme, aby to bylo, pití budeme, jak kdyby káva se bude prodávat, tak jak jsme zvyklí, ale nějaká voda tam bude k dispozici, nějaké sladké věci budou k dispozici zdarma, takže vy, kteří byste chtěli toto podpořit, něco upéct, taky se nahlaste Veronice, aby jsme to všechno snědli. A nebo koupit něco dobrého. Mhm. Ale koordinujte to s Verčou, aby to bylo tak akorát. Dobře, toto je k tomu společnému obědu. Potom jsem vás chtěl ještě požádat, abyste, kdyby tady nekonzumovali jídlo v sále, nenosili tady sladké nápoje, kávy, protože máme tady
ten koberec je relativně nový, čistý, už je tady někde žvíkačka, něco vylitého, takže i když máte děti, dávejte na to pozor, nejeste tady prostě jídla, aby se nepošpinily ty věci, které tu máme. Jo, jíst můžete na chodbě, máme krásnou kavárnu, tam můžete konzumovat, tam se můžete nasytit dobroty. Tak, toto potom, ještě taková praktická věc, jak kdyby ohledně dětí. Děti vlastně během chvál mějte tady u sebe v sále, ať děti prostě neběhají někde po chodbě, ať děti by prostě měly být na bohoslužbě, měly by se od malička jak kdyby učit, že prostě to je čas, kdy uctíváme Pána, takže děti by měly být ve tvé blízkosti, měly by se vést k tomu, aby, když nebudou zpívat, tak minimálně, aby tím, že budou stát a že budou prostě, nebo když jsou malé, tak si můžou sednout, že? Nejsme zákonníci, ale aby učit ty děti, že tady uctíváme Boha a aby se tady vlastně takovým způsobem projevovali a vést je k tomu, aby dávali Bohu slávu. A od malička je dobré vést k tomu, aby chválili Boha, uctívali ho. Prostě je to dobré. Jo, takže děti, nenechte někde prostě pobíhat na chodbě bez nějaké kontroly, ale veďte je, směřujte je prostě, hlídejte, jste za ně zodpovědní, aby byli tady v církvi. Máme tady vlastně skvělou potom službu pro děti. Přes týden mi volala jedna známá, která tady taky kdysi chodila na kurzy Alfa, občas se tady objeví a ptala se mě, jestli neznám nějaké videa pro děti, videa o Ježíši, o Bohu, které by to dítě mohlo nějakým způsobem duchovně vést. Já jsem mi řekl, že znám něco lepšího a řekl jsem jí, ať přichází každou neděli, že tady máme službu pro děti, úžasné sestry, které se za ně modlí, které mají systematický plán, jak je učí a seznamují je s Božím slovem takovou dětskou formou. Takže to je to nejlepší pro každé dítě, aby bylo v církvi, aby bylo na bohoslužbách, aby máme tady prostě pro ně servis, takže využijte toho a i takhle můžete zvát, když evangelizujete, sloužíte lidem, tak i toto je jeden z důvodů, proč by ti lidé měli přijít do církve, když mají děti, protože když budou od malička vyrůstat z církvy, tak to změní jejich život, to vybuduje dobré základy víry, zbožnosti a opravdu to má prostě dobrý pozitivní vliv na jejich život. Takže toto je k dětem. A co tady ještě máme? Jo, to si nechám potom po sbírce. Poprosím teďkom Alexe, který nás pozbudí k další části bohoslužby. Takže já vás všechny srdečně zdravím. A pojďme na to. Boží slovo v Židům 13. kapitole říká: nezapomínejte také na dobročinnost a štědrost, neboť takové oběti se Bohu líbí. Ale na jiném místě říká, že to nemáme dělat z povinnosti ani z donucení, ale že to máme dělat z upřímného a radostného srdce. A aby jsme to tak mohli dělat, tak pojďme se teďka na chvíli pozbudit z Božího slova, a sice z listu Jakubova, z první kapitoly, kde Jakub píše o tom, že máme s tichostí přijímat zase té slovo, které má moc spasit naše duše. A dál tam píše od 22. verše. Podle slova však také jednejte, nebuďte jen posluchači, to byste klamali sami sebe. Vždyť kdo slovo jen slyší a nejedná podle něho, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svůj vzhled, podívá se na sebe, odejde a hned zapomene, jak vypadá. Kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, takže není zapomnětlivý posluchač, nýbrž také jedná, ten bude blahoslavený pro své skutky. Takže tady vidíme, že se máme vzhlédnout v dokonalém zákonu svobody. To není zákon starozákonní, protože o tom se Boží slovo vyjadřuje v Římanům 10. kapitole, se píše, že Kristus je konec zákona, aby spravedlnosti šel každý, kdo věří. A kniha Galackým jde ještě dál, kdy říká,
že vzdálili jste se od Krista všichni, kdo se ospravedlňuje zákonem. Pozbyli jste milosti. Takže my vidíme z Božího slova, že to není zákon starozákonní, podle kterého máme jednat, ale že to je zákon nové smlouvy. A zákon nové smlouvy nám říká, že Kristus naplnil zákon a že my v Kristu jsme byli ospravedlnění, že jsme se stali, že jsme se znovu narodili, že jsme Boží děti, Boží dědicové, kteří mají přístup ke všem Božím požehnáním. A celý nový zákon, to je to, jak jsme četli, to zrcadlo Božího slova, do kterého se má, podle kterého my máme obnovit svoje myšlení. A to zrcadlo nám ukazuje, co všecko v Kristu jsme. Ukazuje nám naši novou identitu. Ukazuje nám to, že jsme dědicové Boží, že máme přístup ke všem Božím požehnáním, zaslíbením, že máme přístup ke všemu, co Ježíš pro nás na kříži udělal, že nás vykoupil z nemoci, z chudoby, z prokletí. Takže všecko tady tohle my máme. A na základě toho máme také jednat. Ale je tu ještě někdo, Satan, který nám také nastavuje zrcadlo. A to zrcadlo s tím zrcadlem nepřispěchal až poté, co my jsme uvěřili Bohu, ale to nám nastavuje od našeho útlého dětství, od našeho mládí, kdy nám se snaží formovat naši identitu, kdy nám ukazuje prostě svůj způsob. Jo, ale Boží slovo rozlišuje mezi duchovním smýšlením a tělesným smýšlením. Duchovní smýšlení je to, které nám ukazuje Boží slovo. My v momentě, kdy jsme se obrátili k Bohu, tak se situace absolutně změnila. Boží slovo říká, že všechno staré pomilo, je tu nové, že v Kristu jsme úplně nové stvoření, které mají přístup k těm Božím zaopatřením, Božím požehnáním. Takže je zajímavé, že přesně tady tímhle způsobem Ježíš pokoušel i Evu v zahradě Eden, kdy říkal, že pokud okusí plodu toho stromu, takže budou jako Bůh, že poznají dobré i zlé, že je to ovoce, které slibuje všemohoucnost. Přitom Bůh, když tvořil Adama, tak ho tvořil ke svému obrazu. Takže Satan jí zlákal na něco, co už dávno měla. A to stejné dělá u nás. My máme, když skrze Krista máme všecko, co kdy k životu budeme potřebovat. Boží slovo říká, že všeho, čeho je potřeba k životu a zbožnosti, darovala nám jeho božská moc. Takže všecko toto máme. Akorát musíme přizpůsobit nebo obnovit svoje myšlení tomuto novému smýšlení. Protože my můžeme prožít celý svůj křesťanský život tělesně s tím, že nikdy nevyužijeme to, co pro nás Ježíš udělal. Ale pokud my obnovíme své srdce tím smýšlením ducha, tím novým zrcadlem, tak budeme mít přístup ke všem těm požehnáním. Ale to je první část, že uvěříme tomu celým srdcem a potom je to, že tady tyhle věci také budeme dělat. A teďka máme příležitost prokázat svoji víru, kterou se můžeme teďka momentálně rozhodnout, že přijímáme tento pohled do toho Božího zrcadla, že přijímáme ten Boží pohled na nás, tu novou identitu. A je to třeba dělat každodenně, každý den, obnovovat tu svůj mysl, přijímat ten pohled, který Bůh má, který my obnovíme svoje srdce, protože to, co budeme prožívat, to Bůh už rozhodl. Bůh pro nás dal to nejlepší, ale záleží na našem srdci, čemu my uvěříme, protože Satan má jedinou zbraň. Jedinou zbraň je jeho lživé zrcadlo, jeho lež, protože Boží slovo říká, že Kristus veřejně odhalil a odzbrojil každou mocnost a slavil nad nimi sílu. Satan má jedinou zbraň a to je lež, lživé zrcadlo. A náš boj je proti tomu, aby jsme odmítli jeho lživý pohled a přijali ten pohled, který říká Boží slovo. Takže máme teďka příležitost prokázat to, že Bůh je naším zaopatřovatelem, že nám dává dostatek, čeho potřebujeme. Zbavit se nějakého strachu, že Bůh se o nás nepostará. Ne, Bůh je ten, který se o nás postará, ale my musíme odstranit tu bariéru v našem srdci, která tomu brání a v naší mysli. Takže pojďme se rozhodnout jednat, vidět se tak, jak nás vidí Bůh. Jednat podle toho, jak nás vidí Bůh. A my tady máme příležitost teďka zased do Božího království.
A jak tady říkal Peťa dneska, že tento svět tady se prezentuje různými věcmi. A nám záleží na tom, aby Boží království bylo silné, aby církev měla větší vliv na tuto společnost. A k tomu také potřebujeme nějaké prostředky. K tomu církev, aby byla silná, potřebuje to, aby lidé se, nebo věřící lidé se věnovali dobročinnosti a štědrosti. Pokud bude církev silná, tak celý tento národ půjde jiným směrem. A my potřebujeme to, aby církev tady vytvářela nové projekty, aby získávala ztracené lidi, k tomu slouží zasáhnout svět, aby církev vytvořila zázemí, kde lidé budou moct dorůst dospělosti v Kristu, kdy lidé, jak jsme se teďka bavili o tom, že přijmou ten nový obraz o sobě, takže potřebujeme k tomu církev, aby tady tohle v lidech vybudovala ty základy, aby církev tady mohla mít větší vliv na společnost. Takže pojďme teďka, postaňme, já se krátce pomodlím. Bože Otče, tak děkuju za to, že jsme mohli poznat tebe jako milujícího Otce, že jsme mohli poznat evangelium, tu dobrou zprávu o tom, že ty jsi za nás dal svého syna Ježíše Krista, že jsi nás v něm vykoupil, že máme v něm spasení, že máme v něm vysvobození z moci temnoty, že jsi nás přenesl do svého království, že ty jsi náš zaopatřovatel, že nám dáváš všecko, co potřebujeme k životu, Pane. Děkujem ti za to a děkujem ti i za tu příležitost, že teďka můžeme vyjádřit svoji víru skutkem, Pane, že můžem beze strachu přijít a s radostným srdcem dávat tobě, Pane. Děkujem ti za to, že každé semeno, které je zasazeno, takže přinese užitek, přinese ovoce 60, 100násobné, Pane. Děkujem ti za to a chválíme tě. Amen. Tatínku nebeský, tak děkuju za každé ochotné srdce, děkuju za zaslíbení, že každé semeno plodí podle svého druhu, Pane, a děkujem ti za to, že každý, kdo zasel, takže přijme 30, 60, 100 násobek, Pane, děkujem ti za to, že nás zaopatřuješ a že naše víra bude bohatě odměněna. Amen. Tak a já mám ještě dvě oznámení. Chci se zeptat, jestli máme k dispozici to video? Dobře, tak ještě než ho pustíte, anebo ho puste. Jo, hned.
Tak, aleluja. Takže krásný objekt a určitě většina z vás už ho viděla. Vlastně služba Zasáhnout svět, máme vizi skrze tuto službu koupit tento rekreační objekt, který by sloužil vlastně pro církev, který by sloužil pro organizaci Zasáhnout svět, kde by se mohli organizovat různé společné setkání, semináře, různé porady. Bylo by to takové zázemí prostě pro službu Zasáhnout svět. A tento objekt je za docela výhodnou cenu. Máme na něho, myslím, že kolem 3 milionů, ale potřebujeme 15 milionů. A proč vám to tady pouštím, že ještě nám chybí prostě pár těch milionů, a abychom ho mohli mít, abychom ho mohli užívat, abychom mohli skutečně se těšit z toho, že nám to patří a že můžeme se svobodně tam prostě scházet, organizovat různé aktivity v rámci církve, v rámci služby Zasáhnout svět, tak potřebujeme ještě těch 11-12 milionů. Ten majitel opravdu nám vychází velice vstříc tím, že protože my jsme ty peníze nezesbírali, zavázali jsme se do nějaké doby, že to zaplatíme, ty peníze jsme nedokázali získat, takže ty jednání nějak se ukončily, ale ten majitel se znovu ozval, že by nám ho chtěl prodat, a takže ještě máme rezervovaný ten hotel, nabídl nám ve třech splátkách, že to můžeme zaplatit po 5 milionech. Nevím, dokdy se má dát ta první splátka, ale potom do půl roku druhá, myslím, že do půl roku první, za dalších půl roku druhá a za dalších půl roku třetí. Takže tímhle vás chci vyzvat, abyste podle svých možností podpořili tady tento projekt. Posílejte finance na účet Zasáhnout svět, můžete tam napsat, že to jsou na budovu, nebo můžete prezentovat jinde tady tyto vize, tyto myšlenky, modlete se za to, aby jsme mohli získat tento objekt. Amen. Tak a potom ještě jedna věc. Začínáme službu taky ve Valašském Meziříčí. Jeden bratr Roman se jmenuje, se připojil k Peťovi Kubovi, ke službě Zasáhnout svět, a je to vlastně romský služebník a má vizi založit sbor ve Valašském Meziříčí. Už tento týden sehnal místnost, má nějaké kontakty, cítí, že je na něm povolání, takže bychom ho chtěli podpořit. A teďkom 3 měsíce ho budeme nějakým způsobem finančně podporovat, ne nějakou velkou částkou, ale chtěl bych dneska ještě udělat takovou mimořádnou sbírku, pošleme košík, a kdybyste chtěli podpořit tady tuto službu, on potřebuje nějakou aparaturu, chce si koupit, pro začátek mu bude stačit i něco třeba z bazaru, něco... Ale potřebuje prostě nějaké bedny, nějaké nástroje. Takže kdybyste chtěli podpořit tady tuto romskou službu ve Valašském Meziříčí, tak můžete dát potom do toho košíku, který tady projde mezi řadami. Boží slovo říká, že Bůh nás prostě žehná, abychom měli ve všem veškerý dostatek a mohli podpořit každé dobré dílo, takže dívejme se na to, že to je prostě dobré, že tolik dobrých věcí, které se dějí kolem nás a které můžeme podpořit, účastnit se jich. Takže poprosím, abyste poslali ten košík a já začnu dnešní slovo. Pojďme se podívat do Lukáše 8. kapitoly, budeme číst od 11. verše. Lukáš 8, 11. Tak, tady je napsáno. Tady Ježíš vykládá svým učedníkům podobenství o rozsévači. A je tu napsáno. Zrno v tomto podobenství je Boží slovo. Ti podél cesty jsou ti, kteří slyší, ale potom přichází ďábel a bere jim slovo ze srdce, aby neuvěřili
a nebyli spaseni. Ti na skále jsou ti, kteří slyší slovo a s radostí je přijímají, ale nemají kořeny, ti věří jen dočasně, v době pokušení odpadají. Zrno, které zapadlo mezi trní, jsou ti, kteří slyší, ale pozvolna bývají dušeni starostmi, bohatstvím a rozkošemi tohoto života, takže nedozrají, aby nesli ovoce. Zrno v dobré zemi jsou ale ti, kteří slyší slovo, chovají je v ušlechtilém a dobrém srdci a vytrvale přináší užitek. Amen. Takže toto je vlastně jedno z nejdůležitějších podobenství, které Ježíš nám předal svým učedníkům, a tady v tomto podobenství odhaluje jeden důležitý princip Božího království, a to je, jakým způsobem Bůh jedná v životě člověka. Je to, tady vidíme, že Bůh chce jednat ve tvém životě. Bůh miluje člověka, Bůh se zajímá o člověka, Bůh se stará o člověka, a tady prostě vidíme, pokud ten košík tam nešel. Dobře, ano, tam ten první nejblíž ke mně, kdo byste ještě chtěli přispět, tak tam můžete dát, jo, když se ten košík vám nedostal. A i ten papír, jestli byste si to ještě rozmysleli, necháme ho u knih, taky tam můžete ještě potom se dopsat. Takže mluvíme o tom, že Bůh chce jednat ve tvém životě. Bůh chce jednat v životě každého člověka. Poznali jsme to, že Bůh je dobrý, že Bůh je náš milující otec, stvořitel, který stvořil všechno v hojnosti a stvořil to pro člověka, aby člověk si to užíval, aby člověk s tím hospodařil, aby člověk, aby prostě žil v tom všem dobrém, a co Bůh pro něho připravil. Takže takového Boha jsme poznali. Takže Bůh má dobrý plán pro tvůj život. Bůh tě miluje, chce tě požehnat, chce tě zachránit, chce tě osvobodit, chce tě uzdravit, chce tě očistit od tvých hříchů, chce proměnit tvůj život, chce proměnit tvou rodinu, chce, aby jsi měl dobrou rodinu, chce, aby jsi měl šťastnou rodinu, dobré manželství, aby jsi užíval každou oblast svého života, chce naplnit tvé potřeby. Takže Boží slovo je plné zaslíbení. Jsou tam stovky, už to číslo si nepamatuji, ale jsou to stovky zaslíbení, které jsou v Božím slově. A pro koho jsou ty zaslíbení? Pro koho myslíš? Pro nás. Není to pro pár vyvolených lidí, ale Boží slovo je pro tebe a pro mě. Je to pro každého, kdo si to vezme. Boží plán, Bůh zjevil to, že Bůh miluje každého člověka. Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl věčný život. Takže je to pro každého, je to i pro tebe. A tady v tomto podobenství Ježíš zjevuje, jakým způsobem se může dít ve tvém životě Boží vůle. Jakým způsobem můžeš získat to zaslíbení. Jakým způsobem můžeš vstoupit do těch věcí, které Bůh pro tebe připravil. A je to skrze Boží slovo. Takže Bůh posílá své slovo, je to jako semeno, a Bůh posílá tvé slovo do tvého života, aby něco vykonal, aby vykonal svoji vůli. A proto se tady scházíme, proto se zabýváme Božím slovem, protože my to chceme. My se chceme učit od Pána, my chceme porozumět Bohu, porozumět principům Božího království, chceme se učit od něho, abychom dospěli, abychom byli jako Ježíš, abychom využili ten potenciál, který máme, abychom donášeli ovoce, abychom žili na Boží slávu. Takže proto se zabýváme Božím slovem každou neděli a dneska budeme v tom pokračovat. Takže chci ti říct, že Bůh je dobrý, Bůh tě miluje, má pro tebe dobrý život, má dokonalý plán pro každou oblast tvého života, chce tě požehnat, Ježíš přišel proto, aby ti dal život v hojnosti, a naopak ďábel přichází proto, aby krádl, ničil a zabíjel, a ty se rozhoduješ, čí vůle se bude dít ve tvém životě. Ty se rozhoduješ, koho budeš poslouchat, koho budeš následovat, kdo bude pánem tvého života. Je to tvoje svobodná volba. A jakým způsobem Bůh jedná v životě člověka? Tak, že Bůh posílá své slovo, aby člověka zachránil. I třeba o tom je evangelizace, v Božím slově je napsáno, že jsme se znovu zrodili skrze živé Boží slovo, které zůstává na věky. Takže lidé potřebují slyšet slovo,
A díky tomu se můžou znovu zrodit, když uvěří tomu slovu, když pustí to slovo do svého srdce, začnou o něm přemýšlet, začnou podle něho jednat, tak to slovo může proměnit jejich život. Skrze toto slovo se můžou znovu zrodit a můžou získat věčný život. A to není konec. A Bůh chce vlastně do tvého života dál a dál zasevat semeno Božího slova, aby to slovo vypůsobilo to, co se Bohu líbí, aby to slovo ve tvém životě donaslo ovoce, aby to slovo tě očistilo, aby to slovo tě osvobodilo. Bůh tě chce vytrhnout ze starého života. Je to podobné, jak když Bůh skrze Mojžíše vyváděl Izrael z Egypta, tak je to předobraz našeho vykoupení, je to předobraz našeho spasení. I my jsme byli v Egyptě, Egypt je tento svět, faraon představuje ďábla a lidé, vlastně boží lid je zotročen v tomto světě. Lidé jsou prostě poddáni, dělají věci, které nechtějí, zažívají věci, které se jim nelíbí, je tady prostě temnota, je tady hřích, je tady prostě je zlo. A Ježíš přišel, aby tě vykoupil, aby tě vysvobodil, aby tě vyvedl z otroctví hříchu, z otroctví temnoty, z otroctví závislostí, aby tě vyvedl z těchto věcí, ale on tě chce uvést do zaslíbené země. Do země, kde člověk, která oplývá mlékem, medem, dobrými věcmi, do země, kde budou naplněné tvé potřeby, do země, kde se nebudeš muset bát nepřátel, kde budeš svobodný, kde si budeš moct užívat se svými bratry, sestrami, přáteli, se svou rodinou, do země, kde budou naplněné tvé potřeby, kde budeš moci sloužit Bohu, uctívat ho, zažívat Boží vůli, budeš slyšet Boží hlas. Takže toto je předobraz našeho vykoupení. A toto ti chci říct, že Bůh má pro tvůj život dokonalý plán. A dneska se budeme zabývat tím, jak, co můžeme pro to udělat, aby ten plán se stal v našem životě. Bůh dělá to, že posílá své slovo. To slovo má velkou moc. To slovo dokáže, Bůh svým slovem stvořil tento svět. Všechno, co je tady na zemi, je stvořeno Božím slovem. Takže Boží slovo má obrovskou moc. A Boží slovo dokáže ve tvém životě nevídané věci. Boží slovo tě může úplně osvobodit, může tě očistit. Amen. Vidíte, jak se věnujeme dětem hezky? Ona se podá. Takže můžete tam někdo zajít a zkusit třeba nějak... Jo? Takže Boží slovo má velkou moc a... Co teda my pro to můžeme udělat, aby jsme zažívali Boží vůli ve svém životě, protože Bůh chce to slovo vložit do tvého srdce a chce, aby to slovo přineslo úrodu. Takže co je důležité, v jakém stavu je tvé srdce? To je naše práce, zušlechťovat naše srdce, aby naše srdce bylo dobrou půdou. Tady v tomto podobenství Ježíš jmenuje několik typů půdy, a většina z těch půd je špatná, která nedonese ovoce. Když ta půda je tvrdá jako beton, tak přiletí ptáci se zobou to zrno a nic z toho nebude. Když ta půda je plytká, je prostě povrchní, je tam prostě kamení, tak taky může vyrůst chviličku, ale nezapustí kořeny, nedonese ovoce. Když do té půdy je zase to mnoho špatných semen, je tam trní, bodláčí, tak oni udusí to slovo. Takže co je naše práce, je ta, abychom se starali o stav našeho srdce, abychom zušlechťovali naše srdce, protože takové srdce, dobré a ušlechtilé srdce, přináší úrodu. Amen. A toto je naše touha, my chceme vidět tu úrodu, my chceme vidět ovoce zbožnosti, to, co Bůh nám zaslibuje, to, co Boží slovo říká, my to chceme, abychom to zažívali. A takže jsou dvě důležité věci, abychom přijímali to slovo, abychom se zabývali tím slovem, abychom ho vkládali do svého srdce a potom, aby si chránil svoje srdce, aby tvoje srdce bylo dobrou půdou.
aby tam nebylo nic, co by udusilo to semeno, aby tam nebylo nic, co otráví tu půdu. Takže toto je tvůj úkol, toto je tvoje zodpovědnost, starat se o tvé srdce, zušlechťovat své srdce, aby donášelo ovoce. Jo? A tady mám vypsané pár věcí, co vlastně to ovoce je. Boží slovo na jednom místě říká, že máme nést ovoce pokání. Takže toto je jedna věc, které Bůh vlastně očekává od nás ovoce. V Janovi v 15. kapitole, vy, kteří byste chtěli hlouběji proniknout toho tématu, tak si doma přečtete Jan 15. kapitolu. A tam vlastně je napsáno, že otec je vinař, Ježíš je ta vinná réva, my jsme ratolesti a otec jak kdyby chce, aby jsme nesli ovoce. On se dívá, jestli tvůj život plodí ovoce a podle toho jedná s člověkem. Když ten člověk nese ovoce, tak se o něho stará, tak ho čistí, aby nesl ještě více ovoce. Když ten člověk nedonáší žádné ovoce, tak tam je napsáno, že ta část prostě bude odřezána a bude uvržena do ohně. Takže je to jako ty, když prostě máš, nevím, kolik z vás něco doma pěstujete na balkoně, na zahrádce, za domem. Takže teď jsem vlastně přes týden potkal jednu sestru, která mi vyprávěla, že to jsem ani nevěděl, že se dělá, že zase na podzim teď zasevala nějakou, nevím, co to bylo, ale ono potom vlastně, když to vyroste, tak to zahrabe do té země a ono to, jak kdyby tu zem ano, pohnojí, ano. Ty to víš, že? A takže je s tím práce něco vypěstovat, je s tím práce a je důležité, abychom se starali o svůj život, o své srdce, abychom tu úrodu donášeli. Takže Bůh očekává, když něco zasevá do tvého života, očekává, že to přinese nějakou úrodu. Když slyšíš Boží slovo, Bůh se dívá, jak člověk reaguje na to slovo a Bůh chce, aby, když třeba Jan Křtitel kázal pokání, když Ježíš kázal pokání, tak Jan Křtitel vlastně říkal, nestačí jenom tady vyznat něco před lidmi, nestačí jenom se nechat pokřtít, ale říkal vlastně, neste ovoce svého pokání. Ta změna musí být vidět. Vy musíte to, že člověk uvěří v Ježíše Krista, odezdá mu svůj život, tak potom to slovo dokáže změnit svůj život. To slovo dokáže přinést ovoce. Ale ty mu to musíš dovolit. Ty musíš s ním spolupracovat. A ovoce pokání je například, že člověk, který před obrácením žil bezbožný život, kradl, tak přestane krást, začne pracovat svýma rukama a začne prostě dávat z toho, co získal. Takže toto je ovoce pokání. Člověk, který ve starém životě nadával, klel, byl sprostý, tak přestane mluvit špatně a naopak začne mluvit dobře. Začne prostě žehnat, začne prostě sloužit druhým lidem. Člověk, který nenáviděl své blížní, tak ovoce pokání je, že člověk je plný Boží lásky a miluje druhé lidi, žehná jim. Takže Bůh vyhledává ovoce na našem životě. Ovoce je důležité. Tak potom další ovoce je ovoce Ducha Svatého v našem životě. V Božím slově nemusíte to hledat, ale v Galackým 5.22 je napsáno, ovoce Ducha je pak láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a zdrženlivost. Takže toto Bůh chce vyprodukovat ve tvém životě. Když mu to dovolíš, když ho přijmeš do svého života, když budeš přijímat jeho slovo, tak Bůh ve tvém životě bude produkovat tady toto, že budeš mít lásku, že budeš mít pokoj, budeš mít radost, budeš trpělivý, budeš věrný člověk, budeš donášet prostě dobré ovoce. A potom, co je také ovoce, je, že vlastně člověk činí Boží vůli ve svém životě. I to znamená donášet ovoce, které Bůh vyhledává na našem životě, že člověk činí Boží vůli, činí to, co se Bohu líbí. A potom jedna z těch nejdůležitějších věcí je, že to ovoce zbožnosti, ovoce Božího slova v našem životě je, že budeš mít dobrý život, že budeš prostě šťastný, že budeš mít naplněné potřeby, že budeš zdravý, že Bůh to všechno, co Bůh zaslibuje ve svém slově, se může naplnit ve tvém životě. Takže Bůh chce, abychom donášeli ovoce v našem životě. Amen. Pojďme se podívat teď do přísloví 4. kapitoly 20. verš.
Přísloví 4:20. Na má slova dej pozor, synu, k mým výrokům své ucho naklánějí. Nikdy z nich nespouštěj své oči, hluboko v srdci si je uchovej. Životem jsou těm, kdo je nacházejí, celému jejich tělu zdraví dávají. Amen. Takže tady přísloví je napsáno o tom, jaký máme mít postoj k Božímu slovu, jaký máme mít vztah k Božímu slovu. Takže Boží slovo nás vyzývá, abychom věnovali pozornost Božímu slovu. Jestli chceš zažívat Boží dokonalou vůli ve svém životě, jestli nechceš, aby ten proces tvého vysvobození z Egypta, z toho starého života, se někde neskroskotal, někde se nezastavil, ale aby donášel ovoce, aby tě Bůh uvedl do zaslíbené země, aby si vešel do těch věcí, které Bůh pro tebe připravil, aby si zažíval Boží dokonalou vůli, tak je potřeba, aby si věnoval pozornost Božímu slovu. Protože v Božím slově je život. Boží slovo je způsob, jak Bůh jedná ve tvém životě. Takže, bratři a sestry, potřebujeme věnovat pozornost Božímu slovu. Dneska v tomto světě je tolik věcí, které se snaží získat tvoji pozornost. Jsou to dobré věci, jsou to i špatné věci, těch zpráv prostě je neskutečně mnoho. A do určité míry je dobré, aby člověk prostě věděl, v jakém prostředí žije, co se děje, aby měl přehled, Bůh nechce, abychom se někde prostě zavřeli do toho krásného rekreačního střediska a ztratili prostě kontakt se světem, to ne, ale je potřeba v tom, aby byla rovnováha, je potřeba, aby ty věci tě nepohltily, je potřeba dát Boží slovo na první místo, toto je to nejdůležitější ve tvém životě. Takže pozbuzuji tě, vybízím tě, jestli chceš, aby Bůh jednal ve tvém životě, jestli chceš zažívat Boží vůli, jestli chceš vstoupit do věcí, které Bůh pro tebe připravil, jestli chceš nést ovoce, být plodný, tak je potřeba, aby se zvěnoval Božímu slovu. Je potřeba, aby si mu dával pozornost. Dávej pozornost Božímu slovu. Miluj Boží slovo. To, jaký vztah máš k Božímu slovu, to vlastně vyjadřuje tvůj vztah, jaký máš k Bohu. Kolik dáváš času denně Božímu slovu, tak tolik ve skutečnosti dáváš Bohu času. Jo? Jak miluješ Boží slovo, tak miluješ Boha. Jak posloucháš Boží slovo, tak posloucháš Boha. Jak věříš Božímu slovu, tak věříš Bohu. Takže Boží slovo je způsob, jak můžeš mít kontakt s Bohem. Takže pozbuzujme se, rozvíjejme se tady v téhle oblasti, zamiluj si Boží slovo, čti Boží slovo, přemýšlej o něm. Proto jsou dobré i ty setkání, které máme, ty základy, kurzy Alfa, různé konference, máme mnoho způsobů, máme YouTubeové kanály, nahráváme prostě, můžeš poslouchat kázání našeho pastora na kanále Zasáhnout svět, a další služebníky. Takže věnuj pozornost Božímu slovu, protože v tom slově je život. Protože to slovo tě chce požehnat. Bůh posílá tvé slovo, aby něco vykonal ve tvém životě. Takže věnujme pozornost Božímu slovu. Jakým způsobem? Nakláněj své ucho, poslouchej Boží slovo, čti Boží slovo, ukládej ho do svého srdce. Co je důležité, je, jak jsme četli v tom prvním podobenství, že ti, kteří chovají to slovo v dobrém a ušlechtilém srdci, to znamená, že ty ho musíš chovat jako miminko. Ty se o něj musíš, prostě ho musíš mu věnovat pozornost. Ne, že tady slyšíš nějaké slovo, řekneš si super, to bylo hezké, to se mi líbilo, a potom odcházíš a za týden nevíš, o čem to bylo, a zapomínáš všech ty věci. Potom to nepřinese užitek, potom to nic nevyprodukuje. Je potřeba, aby to slovo si vkládal do svého srdce. A to neznamená, aby se naučil z paměti celé kázání a dokázal ho prostě odříkat, ale Bůh tobě chce mluvit. Na každém takovém setkání Bůh má pro tebe slovo. Může to být jedna myšlenka, jedna věta. A to je důležité, aby si to přijal. Je důležité, proto je dobré si dělat poznámky. Proto je dobré si prostě zapsat ty věci, které tě osloví, a potom se k ním vracet, přemýšlet o nich, jo? Nebo jsou kázání takové klíčové, které se tě dotknou, které vidíš prostě, že to je slovo od Boha, tak si to někde ulož a vraci se k tomu, a aby si nezapomněl ty věci, aby to slovo bylo v tobě.
Takže, bratři a sestry, věnujme pozornost Božímu slovu, protože v tom slově je život. To slovo dokáže přinést zdraví nejenom do tvého těla, ale do každé oblasti tvého života, dokáže přinést Boží vůli, dokáže změnit tvůj život. Tak a potom tady vlastně napsáno, budeme číst dál toto místo od 23. verše. Především dobře chraň své srdce. Právě z něj všechen život vychází. Zbav se vší převrácené řeči, ústa, jež mluví zle, zapuď od sebe. Tvé oči, ať vždycky hledí přímě, svým pohledem měř rovnou před sebe. Zvažuj, kudy povedou tvé kroky, všechny tvé cesty pak budou bezpečné. Neuchyluj se vpravo ani vlevo, své kroky vzdál od všeho zla. Amen. Takže vidíme, jak to všechno zapadá do sebe. To, co Ježíš vyučoval, to byly zjevení, které už byly prostě zjeveny ve Starém zákoně a Ježíš nám je vlastně předával i v tom Novém zákoně. Takže tady nás Šalamón prostě vybízí, abychom věnovali pozornost Božímu slovu. A potom říká, co především na prvním místě, co dělej, tak chraň své srdce, nebo z něho pochází život. Tvé srdce je ta půda, tvé srdce je to místo, kde to slovo má být uloženo a kde může potom vyrůst a splodit to ovoce, které Bůh chce, aby splodilo. Takže toto je kdyby důležitá myšlenka, kterou bych teď chtěl zvýraznit. Stav tvého srdce rozhoduje o tvém životě. Stav tvého srdce rozhoduje o tom, jaký bude tvůj život. Stav tvého srdce rozhoduje o tom, jestli přijmeš to slovo, jestli to slovo přinese ovoce, jestli budeš zažívat Boží dokonalou vůli ve svém životě. Proto je důležité, aby si především dobře chránil své srdce, nebo z něho vychází veškerý život. A jakým způsobem to srdce máme chránit? Takže tady návod, první věc, která tady je zmíněná, tak dávej pozor na svá ústa. První věc, kterou jsme tady četli, je zbav se vší převrácené řeči, ústa, jež mluví zle, zapuď od sebe. V Novém zákoně, když obviňovali Ježíše a jeho učedníky, že jedli neumytýma rukama, tak Ježíš právě reagoval tímhle způsobem, že jim řekl, vy vůbec nechápete, co člověka pošpiňuje. Člověka nepošpiňuje to, co do něho vchází, ale to člověka pošpiňuje to, co z něho vychází. To, co vychází z jeho úst, protože z plnosti srdce mluví ústa člověka. Takže to, co může pošpinit tvůj život, to, co může pošpinit tvé srdce, jsou tvá ústa. To, že budeš mluvit zlé věci, že budeš mluvit negativně, že budeš pomlouvat, že budeš zlořečit, že si budeš stěžovat, že budeš nadávat. Takže negativní slova, negativní řeči pošpiní tvé srdce a vyjadřují to, co v něm je. Takže toto, bavíme se o tom, že je potřeba zušlechtit naše srdce, je potřeba ho chránit a první věc, která je důležitá, dej si pozor na to, co říkáš. Tvoje ústa rozhodují o tom, jestli budeš úspěšný, jestli budeš požehnaný, jestli naplníš Boží vůli. Takže svými ústy můžeš pošpinit své srdce, můžeš svými ústy můžeš poškodit Boží dílo, můžeš poškodit církev, můžeš poškodit svou rodinu. To je problém, že prostě lidé mluví negativní věci, tak skutečně má tu velkou moc. Tak jako Boží slovo má moc, tak i naše slova mají velkou moc. Takže vyzývám tě k tomu, aby si chránil svoje srdce, aby si dával pozor na to, co mluvíš. Lepší je někdy neříkat nic. Jo? Než někdy se může prostě přihodit nějaká zlá věc ve tvém životě a je důležité, jak zareaguješ. A lepší prostě je se vydýchat, dát si chvíli prostě klid a potom zareagovat, než prostě hned vypustit nějaké slova a potom to litovat a potom prostě říkat, já jsem to tak nemyslel, já jsem to nechtěl říct. Takže dávej si pozor na to, co říkáš. Skutečně ty slova můžou pošpinit tvé srdce, můžou pošpinit, rozbít vztahy v rodině, v církvi. Takže je to důležité, abychom se naučili správně používat naše ústa. Tady v Matouši 15:18, nemusíte to hledat, já to přečtu. Co ale z úst vychází, jde ze srdce a špiní to člověka. Ze srdce totiž vycházejí špatné myšlenky, vraždy, cizoložství,
smlnění, krádeže, křivá svědectví, urážky. Tyto věci špiní člověka, ale jíst neumytýma rukama to člověka nešpiní. Jo? Tak, teďkom si člověk může říct, no ale tak to má být pokrytecký, já si třeba se naštvu a myslím si něco negativního, tak to mám prostě v sobě držet. Není to tak. Boží slovo říká, že kdo je v Kristu, je nové stvoření, všechno staré pominulo a všechno je učeno nové a to všechno je z Boha. Takže ty, když se znovu zrodil, tak se znovu narodil. Máš Boží přirozenost, jsi Boží dítě. A potom ve tvém životě tvá duše ještě není úplně obnovena, tvá duše ještě je ovlivněna tvým starým životem a je tady kdyby boj ve tvém životě, ta stará přirozenost bojuje proti té nové přirozenosti. Ten tělesný člověk, hříšný člověk bojuje proti tomu novému člověku, proti tomu duchovnímu člověku. Proto ty si můžeš kdyby rozhodnout, kým se necháš vést, koho budeš poslouchat. Jestli tu starou přirozenost, anebo tu novou přirozenost. Jo, takže není to pokrytecké, když tě napadne něco zlého a ty to prostě neřekneš. I křesťana můžou napadnout zlé myšlenky, ale ty potom rozhoduješ o tom, jestli je vyslovíš, jestli se s nimi stotožníš, jestli je přijmeš. Jo? Takže je to podobné, opravdu do naší mysli má přístup cokoliv. Jo? Žijeme v tomto světě, který je prostě zlý, špinavý, jsou tady různé pokušení, takže i křesťana můžou napadnout zlé myšlenky. Může tě něco pokoušet, ale ty rozhodneš, jestli tu myšlenku přijmeš, jestli tu myšlenku vyslovíš, jestli se jí stotožníš, jestli prostě si řekneš, ano, to je moje, to se mi líbí a jdu do toho. Jo? Takže ve tvé mysli se to rozhoduje, ve tvém srdci se to rozhoduje a ty nemusíš přijmout myšlenky. Když tě ďábel pokouší, aby si něco vzal, aby si znovu se opil, nebo si vzal prostě drogu, nebo si šel smilnit, nebo dělal prostě zlé věci, tak to není špatné, když přijde ta myšlenka. Špatné je to, když ty ji přijmeš a vykonáš ten skutek, nebo řekneš potom ty slova, které tě napadnou. Takže stotožní se s tím novým člověkem a chraň si svoje ústa, dávej si pozor na svůj jazyk, co říkáš. Protože náš cíl je, aby Boží slovo doneslo ovoce. Starej se o své srdce, chraň své srdce. V dnešní době nejenom vlastně komunikujeme různými způsoby, nekomunikujeme jenom prostě řečí, ale v tom je tady virtuální svět, takže dneska hodně té komunikace se realizuje přes různé sítě, přes různé zprávy, tak i na toto je potřeba si dávat pozor, co kde napíšeš, komu co napíšeš, protože i tímto způsobem můžeš ublížit, i tímto způsobem můžeš způsobit rozdělení, i tímto způsobem můžeš narušit prostě vztah, můžeš rozbít vztah, můžeš způsobit hádky, můžeš způsobit nepokoj, můžeš zranit člověka, můžeš... Takže i toto tady patří, i ta psaná forma, dávej si pozor na to, co píšeš. Jo? I na různé komentáře, na sociálních sítích. V dnešní době je lepší se moc nepouštět do diskuzí. Dobře, nebudu otvírat tady tohle téma, ale vnímám to třeba v církvi, když máme různé komunikační kanály, každá skupina komunikuje mezi sebou, technici, chváliči, tak v ty zprávy tam je jedno velké riziko, že člověk nemusí ani myslet něco zle, ale ta zpráva nikdy nejde úplně napsat tak, aby vystihla tvé myšlenky. A problém je, když lidé mají na té druhé straně, si to špatně vyloží, mají nějaké předsudky, dá se to vždycky prostě špatně vyložit, špatně pochopit. Proto, když řešíte něco zásadního, lepší je to dělat osobně, nebo lepší je zvednout ten telefon, zavolat si, vysvětlit si to, protože ty zprávy někdy můžou způsobit spoustu komplikací. Jo? Takže dávej pozor na to, co vychází z tvých úst, dávej pozor na to, co vychází i z tvé klávesnice, ať tyhle věci přináší život, ať tyhle věci přináší pokoj, ať ty věci stmelují lidi, pozbuzují lidi, ne ať to prostě rozděluje. Takže potom další věc, která může pošpinit tvé srdce, je tvé oči. Jo, přísloví je napsáno, ať tvé oči přímě hledí před tebou. Takže dávej pozor na to, co koukáš. Dávej pozor na to, co koukáš, sleduješ ve svém telefonu, na to, co se díváš, když se procházíš po ulici,
protože toto tě může pošpinit. Jo, dávej pozor na své oči. Ty rozhoduješ o tom, kde se díváš. Někdy je lepší zavřít oči, někdy je lepší odvrátit své oči. Takže i toto je vlastně, skrze tvé oči může se znečistit tvoje srdce. Může přijít špína, může přijít zlo, může přijít prostě něco, co tě bude svádět, něco, co tě... Takže je důležité dávat pozor, co sleduješ, co posloucháš, a aby to nezatížilo tvé srdce. Nemusí to být jenom jak kdyby hříšné věci, ale může to být i zlé zprávy. Jo, když někdo je negativní, někdo prostě, když se s tím setkáš, tak jenom vidíš všechno špatně, negativně. I toto může zatížit tvé srdce, tyto negativní zprávy. Takže dávej pozor, co posloucháš, dávej, tvoje hlava, tvoje srdce není odpadkový koš, a můžeš zastavit tok těch negativních slov, může říct dost, já to nechci poslouchat, buď se budeme bavit prostě o dobrých věcech, anebo si najdi někoho jiného. Takže tímhle chráníš svoje srdce. Dávej pozor, aby tvé srdce prostě bylo čisté, aby tvé srdce bylo ušlechtilé, aby tvé srdce bylo radostné, protože z něho pochází život. Je to živnou půdou pro to, aby Boží slovo mohlo donést užitek ve tvém životě. A tyto věci, i třeba starosti tohoto světa, různé trápení, různé strachy, negativní zprávy, můžou zatvrdit tvé srdce, že ten člověk potom neuvidí to dobré, ale bude vidět jenom ty negativní věci. Jo? Takže jaký je náš úkol, co my můžeme udělat pro to, abychom donášeli ovoce, abychom si užívali to ovoce my a lidé kolem nás, je, že dáváme pozor na naše srdce. Aby ve tvém srdci nebylo nic nečistého, aby tam nebylo nic zvráceného, žádné starosti, pochybnosti. Dávej pozor na své srdce. Takže dávej pozor na své ústa, na to, co vidíš, a taky, kam směřují tvoje kroky. To je poslední věc, vlastně, která tady je popsána, že ty se rozhodneš, kam půjdeš dneska večer, kam půjdeš zítra, a někdy, když jdeš na nějaké špatné místo, tak tě to víš, že ti to máš zkušenost, že vždycky se vracíš od tam zbytý, že zničený, tak tam nechoď na takové místa. Jo, dávej pozor, kam chodíš. V neděli směřuj své kroky do církve a ne někde na burzu nebo jiné věci. A takže dávej pozor na to, na svůj život. Tak. Takže podíváme se teďkom, co to je to ušlechtilé srdce, které donáší úrodu. Jak to srdce vypadá? V jakém je stavu? Ušlechtilé srdce je srdce, v kterém je láska. Srdce, které miluje svého blížního. Srdce, které prostě je dobré. Které odpouští křivdy. Když ti někdo prostě způsobí něco zlého, tak ty mu odpustíš. Ty se na něho nezlobíš. Ty prostě z lehkostí vůbec to nepustí do svého života. Já když slyším prostě někdo, že něco si o mě myslí zlého, nebo že něco řekl, tak já to prostě nepouštím do svého srdce, a proto jsem schopen s tím člověkem komunikovat, jak kdybych to neslyšel, vidím ho prostě vírou, prostě miluju ho, modlím se za něho, mám k němu dobrý vztah a úplně ignoruji ty myšlenky, které se snaží někdo vložit do mé mysli, že ten člověk si o to o mě řekl a to si o mě myslí a to nepřijímá, to se mu nelíbí. Já tomu prostě nevěřím. Já to prostě odignoruju, a protože kolikrát to můžou být lži, může to být špatně vyložené zprávy, a nebo i v tu chvíli, že ten člověk může chvilkově tohle cítit, tak to nemusí být jeho trvalý stav, takže já ho vidím prostě dobrým způsobem. A tohle pozbuzuji tě, aby takhle si viděl své bratry a sestry. Nedovol, aby někdo ti pomlouval své bratry. Nedovol, aby někdo zaseval něco negativního. Miluj prostě lidi kolem sebe. A Boží slovo říká, že láska věří tomu nejlepšímu. I když ti někdo napíše zprávu a dá se to vyložit negativně nebo i pozitivně, tak láska si to vyloží pozitivně. Ten člověk to prostě napsal, protože mě má rád a chce. Jo, opravdu je důležité, jak vidíme ty věci, jak je vnímáme, jak je filtrujeme. Jo, takže dobré, ušlechtilé srdce, které přináší úrodu, je srdce plné lásky, je srdce, které,
které důvěřuje prostě lidem, které vidí pozitivní věci, které odpouští, které nemá v sobě žádnou hořkost, nemá v sobě žádnou temnotu, nemá v sobě něco negativního. To je dobré ušlechtilé srdce. Takže pěstuj své srdce, starej se o své srdce, aby bylo takové. Když proti tobě někdo zřeší, tak co je řešení? Někdy prostě, když někdo se na mě obrátí, že se mu něco stalo, nějaká křivda, tak člověk si myslí, že musím jít za tím druhým člověkem a napravovat ho, ale Ježíš tohle nedělal. Když Petr s ním tohle probíral a řešil to s Ježíšem, pane, proti mě zřešili, co mám dělat, tak Ježíš mu řekl, musíš odpustit. A když se ho zeptali, kolikrát, 7krát musím odpustit za den, on řekl, ne, 70krát, 7krát. To znamená, 490krát musíš odpustit. Takže Ježíš se nezabýval tím člověkem, který způsobil nějakou tu křivdu, ale on se zabýval tím srdcem toho Petra. On řekl, ty můžeš, i když ti někdo ukřivdí, i když ti někdo ubližuje, tak ty můžeš chránit svoje srdce. I když ten člověk může být opravdu negativní, může být zlý, ale ty můžeš chránit svoje srdce tím, že mu odpustíš, že to nepustíš do svého srdce. Nedovolíš, aby to tam bylo zase to, ta negativní věc, aby tam vyrostl nějaký kořen hořkosti, nějaká nenávist, nějaký pocit ublíženosti, nějaký pocit méněcenosti. Ty to prostě nepustíš do svého srdce, odpustíš to, povzneseš se na to a jdeš dál. Takže chráň své srdce, odpouštěj prostě lidem a kolikrát to je, že není ani co třeba odpouštět, že to je jenom prostě v naší hlavě, že si myslíme, někdo se na nás neusmál, někdo prostě se na nás mračil, někdo nás nepozdravil, tak hned si to člověk vyloží, pokud není duchovní, ale je prostě psychický, tak si to hned vyloží prostě negativně, aha, ten bratr mě nemá rád, aha, asi nám vidí tuhle chybu, tenhle problém a už tam prostě roste něco nezdravého. Ale to většinou to není pravda. Člověk je nemusí pozdravit, protože má nějakou starost, protože o něčem přemýšlí, protože prostě celý život je prostě tady o tom to, že člověk různě reaguje na různé věci. Já použiju ten příklad. Dneska, když jsme přicházeli ke sboru, tak jsme něco si komunikovali, bavili jsme se, na něčím jsme se zasmáli a pak jsme potkali Mirka, který nás pozdravil a když jsme se zdravili, tak už jsme se nesmáli, už jsme tak, jak kdyby tak se dostali do normálního stavu a Mirek tak a otevřeně to řekl, tak, že to prostě v tu chvíli vnímal, jakože si to může člověk vyložit špatně, že předtím jsi v dobré ládě, směješ se a teďkom změníš se, aha, tak asi je nějaký problém mezi náma, asi a hned může prostě, ale Mirek to tak velice příjemně prostě na to zareagoval, my jsme mu to vysvětlili a takže život prostě je tady o tomto, nedovolte prostě těm předsudkům budovat ve vašem srdci, ve vaší mysli nějaké vzdušné zámky, že někdo vás nemá rád, že někdo se na vás dívá přes prsty, někdo vás odsuzuje. Nedovolte to. Vy rozhodujte, vy ovlivňujte tu situaci. Chápete? Když ten člověk se nebude smát, bude smutný, tak vy ho pozdravte, vy se na ně usmějte, vy mu řekněte, že dobře vypadá, že ho rádi vidíte a nereagujte na to, že v tu chvíli ten člověk je smutný, že se na vás třeba nedívá nebo nějak vás odbyde. Takže my můžeme tvořit ty věci, můžeme tvořit tu dobrou atmosféru. Rozumíte? Takže tím chráníš svoje srdce. Nebuďte teda vztahovační, věřte tomu nejlepšímu. Amen. Takže je to důležité, Ježíš a Boží slovo nás učí, jakým způsobem se máme chovat. Jakým způsobem se máme chovat ke své manželce, ke svému manželovi, jakým způsobem se máme chovat ke svým dětem, jakým způsobem se máme chovat k nadřízeným v práci, podřízeným, ke kolegům, jakým způsobem se máme chovat ke vládě, jakým způsobem máme, takže Boží slovo nás učí, jak má vypadat ušlechtilé srdce, jak má vypadat Boží přirozenost, jak má vypadat život, postoje, myšlenky, skutky člověka, který je Božím dítětem. A toto
jednej podle toho, žij podle toho, přijmej Boží slovo. Každý den uč se od Pána a proměňuj svůj mysl a jednej to. Boží slovo třeba říká, že máme milovat své nepřátele, že máme žehnat těm, kteří nás nenávidí. To znamená, je to důležité, abychom nesli ovoce. Protože Bůh se skrze to chce oslavit ve tvém životě. Bůh se chce oslavit, když ty neseš ovoce pokání. Když lidé, tvoje rodina, tvoji přátelé prostě vidí změnu na tvém životě. Že předtím jsi třeba byl nepříjemný člověk. Byl jsi člověk, který prostě dělal zlé věci. A teď, když oni uvidí, že se změnil, že jsi příjemný, že jsi laskavý, že dříve jsi třeba půjčil od těch lidí a nikdy jsi jim nevrátil a teďkom jdeš za nimi, omluvíš se jim, snažíš se to dát do pořádku, začneš prostě dávat, tak prostě toto je to ovoce, které přinese Bohu slávu ve tvém životě. Toto je to ovoce, skrze které lidé budou moci být spaseni. Takže Bůh chce, abychom nesli ovoce. Bůh se chce oslavit na našem životě. Bohu nedá slávu to, když Boží lid je vyvedený z Egypta a zemře na poušti. Toto není na Boží slávu. Na Boží slávu je to, když ty vcházíš do zaslíbené země. Když ty si přijímáš od Boha věci, které Bůh pro tebe připravil. Když dovolíš Bohu, aby proměnil tvé srdce. Když dovolíš Boží přítomnosti, dovolíš Duchu Svatému, aby vložil lásku do tvého srdce, aby ta láska se projevila. Takže dej jí prostor. Takže a toto dá Bohu slávu, toto otevře lidská srdce, toto způsobí to, že lidé se může obrátit. I toto je důležitá myšlenka pro evangelizaci. Když chceme prostě získat tento svět, chceme evangelizovat, tak bez toho to nejde. Ty můžeš se do roztrhání těla kázat v práci kolegům, strašit je peklem, vysvětlovat jim prostě doby, co se děje, že se naplní proroctví a tyto věci, ale jestliže ti lidi neuvidí na tvém životě změnu, jestliže ti lidi, budeš pro ně nepříjemným člověkem, budeš mít tvrdé srdce, bude zlo ve tvém životě, budeš pomlouvat, budeš dělat zlé věci v té práci, tak naopak to způsobí, že lidé se zatvrdí vůči Božímu slovu, zatvrdí se vůči Bohu. Takže není jedno, jak křesťané žijí. Není jedno prostě, jak se chováš ve své rodině, jak se chováš ve svém domě, jak se chováš ve své práci, protože toto vyjadřuje, toto buď podtrhne tvoji víru a oslaví Boha, anebo naopak uzavře to cestu, zatvrdí to srdce lidí pro Boha, pro Boží slovo. Já jsem například, když jsem byl v lázních, tak jsem mluvil s jedním člověkem, prostě sdílel jsem s ním evangelium a to, ten člověk prostě nevěřil, ale říkal mi, že se snaží žít prostě čestný život, že věří na karmu, to, co člověk zasevá, to sklízí, proto když on třeba něco najde, tak nikdy by si to nenechal, nepřivlastnil, hledá toho majitele, snaží se to prostě vrátit tomu člověku, kterému to patří, ale má jednoho kamaráda, který prostě je křesťan, který taky mu prostě mluvil o Bohu a mluví prostě, chodí do kostela a je jakože zbožný člověk, ale on, když něco našel, ten křesťan, tak on si tu věc nechal. A když tento člověk, s kterým jsem s ním mluvil, on mu říkal prostě, ale vrať to, když to ti nepatří. A on říkal, ale tak prostě měl si to hlídat, ten člověk. Takže toto tímhle, kdyby mu uzavřel cestu pro to, aby mu naslouchal o jeho víře. A často se setkávám, že lidé takto mluví, že znají někoho věřícího, chodí do kostela, ale že to je hrozný člověk a proto nevěří církvi, nevěří těmto lidem, neposlouchají je. Takže to, jak ty žiješ, tak může způsobit, že to buď to dá Bohu slávu, anebo naopak to úplně dehonestuje, znesvětí Boží jméno, znesvětí tvoji víru, tvoji církev, takže je důležité, aby jsme nesli ovoce pokání. Je důležité, aby jsme nesli ovoce Ducha Svatého, aby jsme milovali, abychom odpouštěli, abychom byli velkorysí, abychom byli jako Bůh a tohle může otevřít srdce lidí. Tohle prostě potvrdí evangelium ve tvém životě. Takže zušlechťuj své srdce, starej se o své srdce, dej pryč všechny zlé věci a uvidíš, že Boží slovo donese dobré ovoce ve tvém životě. Amen. Poslední myšlenka, než skončím, tak třeba Boží slovo říká, abychom milovali své nepřátele. Jo, my nemáme prostě bojovat proti lidem. Stala se mi taková situace, když jsem byl v nemocnici, nebudu říkat v které, tak všechny sestry tam byly úžasné, dokonale, ale jedna
jedna nebyla. A tam je zrovna mě tam přijímala, jako na to oddělení, tak tyjo, tak to jsem si říkal, kam jsem se to dostal, takže naštěstí jako ostatní byli úplně jiní, ale ona opravdu byla nepříjemná. Nebyla milá, nebyla příjemná. A například ten vedle mě pacient, velice jsme se spřátelili, tak on měl velké bolesti, on byl po operaci kolene a on byl lékař mimochodem, on byl z Anglie, tady se prostě oženil ve starším věku a tady žije vlastně v Havířově. A on s tou sestrou řešil, že potřeboval injekci proti bolesti. A injekce něco na standardní, oni většinou dávají ty vlastně léky na proti bolesti. A ona prostě byla nepříjemná, nechtěla mu to dát, furt se jak kdyby mu nechtěla rozumět, on uměl trošku špatně česky. Ale viděl jsem, že ten problém je v jejím srdci, že ona byla taková zlá, neochotná, prostě nepřijícná. A potom teda musel čekat nějakou dobu a ona řekla, dám vám tu injekci jenom, až když to nebudete opravdu moc vydržet, že prostě budete skoro umírat tou bolestí, až potom vám můžu dát tu injekci. Tak on prostě dobře, tak potom si přivolal večer, že už zjistil, že umírá, že... No, tak a ona mu tu injekci dala a řekla, a dala mu ji do břicha, jo? To bylo, on říká, vždyť do ramene se dává, ne, do břicha se to má dát. Tak dobré, tak mu dolala do břicha. A potom na druhý den, když jsme se ptali té jiné sestry, která mu taky dávala injekci do ramene, a ptali jsme se, a do břicha se to nedává? Jsme slyšeli, že to tam správně... A ona, ta druhá sestra, říká, do břicha ne, tam to je to nejhorší místo, to je tam to nejvíce bolí, jo? Takže vidíte, a no, ale já jsem k té sestře zaujal takový pozitivní postoj, já jsem s ní nebojoval, radši, já jsem nepotřeboval naštěstí injekce, ale ne, prostě já jsem, těm sestrám jsem koupil nějaký dárek, to už jsem tady jednou říkal, kytku, a koupil jsem, prvně jsem přemýšlel, jestli všem, jestli i tady téhle, ale řekl... A já říkám, ano, Bůh je dobrý ke všem, k dobrým i zlým, vychází slunce nad dobrými i zlými. Takže koupil jsem i jí kytku a choval jsem se k ním prostě dobře, pozitivně. Úplně jsem to ignoroval, jako její prostě zlé nálady. A ona potom se k mě taky chovala dobře. Ona ke mně, jak mu píchla tu injekci, tak na mě se otočila, vy něco nepotřebujete? Ale to bylo pozitivní, to nebylo myšleno ironicky, jakože bych taky dostal injekci. A díky tomu prostě, že jsem jak kdyby ji neodsoudil, nezavrhl, byl jsem k ní pozitivní, samozřejmě, že jsem trošku bránil toho svého kolegu a pomáhal mu, tak ona potom chovala se ke mně jak kdyby hezky, měl jsem i příležitost s ní i mluvit o Bohu, mimochodem mi řekla, že je věřící. No, takže jsem řekla, že to nikomu neříká. Ne, to jsem jí neřekl, ale teď mě to napadlo, že jsem to měl. No a nakonec, jak kdyby s ní jsem jak kdyby nejvíce mluvil, dokonce jsme se stali s přáteli, jako v vozovkách na Facebooku. A pak jsem se dozvěděl od jiné sestry, že ona prostě má problémy v životě, jo? Že nechci mluvit o tom, jaké, ale to prostě ten negativní, jak kdyby to její naladění, ta hořkost, prostě většinou to je, že lidi mají problémy. Jo? Když někdo prostě je to prostě s námi. Když my nemáme problém, tak všechno je růžové, smějeme se, je to všechno prostě zalité sluncem. Ale když máš nějaký problém, něco tě trápí, máš starost, něco tě bolí, máš nějakou prostě nemoc, tak potom je to taková zkouška, kdy ten tlak, je, že člověk se může chovat takhle negativně. Jo? Nic ho nebaví, je nevrlý prostě. A takže proto Boží slovo říká, abychom byli dobří k těm, kteří jsou zlí. Těm, kteří, třeba apoštol Pavel, co dělal apoštol Pavel, Saul pronásledoval církev, nenáviděl křesťany, dával je zabíjet, prostě byl v tom nejhorlivější,
Byl to prostě opravdu nepřítel církve, nepřítel Božího lidu. A učedníci jednali, aspoň někteří věřím, podle Božího slova a modlili se za něho. A díky tomu, že se za něho modlili, díky tomu, že mu žehnali, tak Bůh se mu dal poznat. Otevřel je oči, setkal se s ním, Saul se obrátil a stal se s ním, to je nepochopitelné. Prostě největší apoštol, člověk, který napsal většinu Nového zákona, neskutečné. Člověk, který byl největší problém pro církev, pro Boha, pro Boží království, se stal největším požehnáním. A když my budeme, ale kdyby oni proti němu bojovali, kdyby vymysleli jakože nějaký atentát, ať se ho zbaví, nebo nějakým způsobem, tak by jenom ten konflikt rostl a nebylo by to k ničemu dobré. A proto i my, když máš prostě nějaký konflikt, tak prostě ty můžeš pomoct tomu člověku, který má problém, který zrovna nejedná správně, který může tě i pomlouvat, může dělat něco zlého, modli se za něho, žehnej mu, miluj ho, pomoz mu a může se to obrátit, můžete se stát nejlepšími přáteli potom, může ten člověk tě požehnat, může být požehnáním pro tvůj život, pro tvůj sbor, takže ďábel chce nás rozhádat, chce nás prostě rozbít, on je ten, který tahá za ty nitky a způsobuje, že lidi se hádají, že lidi prostě se nenávidí, že se rozbíjí vztahy, jsou rodiny, které se spolu nebaví, třeba 10 let nemluví spolu, to je prostě hrozné. Jo? Takže chraň své srdce, ať tvé srdce, zušlechťuj své srdce, dávej pryč, zdál od sebe zlé slova, vypuď to od sebe, zavrhni to od sebe. Všechno, co prostě pošpiňuje tvoje srdce, z čeho tě Pán usvědčuje, dej to pryč ze svého života a začni jednat podle Božího slova. Miluj Boží slovo, zabývej se Božím slovem, inspiruj se Božím slovem, žij podle Božího slova. A to Boží slovo má moc tě změnit, má moc tě osvobodit, má moc způsobit to, aby jsi byl dobrý člověk, aby jsi byl laskavý člověk, aby jsi jednal dobře a potom poneseš velké ovoce. Potom jako církev poneseme velké ovoce. Oslavíme Boha, zažijeme, skutečně Bůh má pro nás mnohem víc. Bůh prostě chce, když budeme tady uctívat Pána, aby se tady vylala Boží přítomnost tak, že nebude moci stát. Takže každý, kdo tady přijde, tak bude usvědčen, bude vyznávat své hříchy, lidé budou uzdraveni, lidé budou prostě, toto je Boží plán. Bůh chce, abychom nesli ovoce v každé oblasti, v každé službě, ale je potřeba, aby to ovoce vyrostlo, aby ten strom vyrostl, aby splodil ty plody. Proto je důležité stav tvého srdce, aby si na něho dával pozor, aby si dal pryč všechny věci, které tvé srdce obtěžují, které zatěžují tvé srdce, pošpiňují tvé srdce, aby tvoje srdce bylo čisté, aby bylo šlechetné, aby jsi byl dobrý člověk, aby lidé tě měli rádi, když přijdeš do práce, aby se na tebe těšili, že prostě, že jsi jim chyběl, když přijdeš domů, aby se děti schovávali, manželka schovávala, ale aby tě vítali, aby volali táta prostě doma, hurá, jo, a ne, aby prostě se změnila atmosféra, lidi stuhli, jo, a teď co bude, jo. Takže buďme lidé dobrého srdce, ušlechtilo srdce, je to tvoje práce a Boží slovo potom přinese užitek, přinese ovoce a to ovoce požehná tebe, požehná tvoji rodinu, požehná tuto církev, požehná tento svět a Bůh se oslaví v našem životě. Amen. Ten konec se mi povedl. Takže poprosím ještě chvály. Dobře, tady máme jeden podnět k modlitbám, abychom se ještě modlili za Izrael, takže dobrá připomínka, takže pomodlíme se teď ještě společně za to, aby se ta situace uklidnila, aby tam se to vyřešilo, ten konflikt, co nejrychleji. Takže pojďme teď se modlit. Haleluja. Haleluja. Nebeský Otče, děkujeme ti za tvé slovo, děkujeme ti za to, že jsi dobrý, milující Bůh, děkujeme ti za to,
jednáš v našem životě, že posíláš své slovo. Děkujeme ti, Pane, že tvé slovo je, že máme tvé slovo, že můžeme v dnešní době každý z nás vlastnit Boží slovo. Můžeme ho číst, můžeme s ním trávit čas neomezeným způsobem. A my tě prosíme, aby si nám odpustil, že jsme zanedbávali, Pane, tuto oblast ve svém životě. Prosíme tě, aby si nám v tom dal milost, Pane, aby si nám naučil číst tvé slovo správně, abychom z něho získávali užitek, aby nás pozbuzovalo, posilovalo, abychom z něho vytěžili to, co nám chceš dát. Prosíme tě o to ve jménu Pána Ježíše Krista. Modlíme se za tento týden, modlíme se za ty dny, které jsou před námi, a prosíme tě, aby si nám pomohl, Pane, napravit své životy, aby si nám pomohl chránit naše srdce. Prosíme tě, aby si nás vedl, Svatý Duchu, aby si nás očišťoval, osvobozoval, dával nám milost pokání, abychom mohli donášet ovoce, abychom mohli zažívat tvou dokonalou vůli ve jménu Pána Ježíše Krista. Žehnám, Pane, mým bratrům, žehnám mým sestrám, žehnám tomuto zboru, Pane. Modlíme se i za ty, kteří tady dneska nejsou, a prosíme tě, aby si jednal v našich životech, aby si pokračoval, aby jsme naplnili tvůj plán, abychom ti oslavili ve jménu Pána Ježíše Krista. A my teďkom společně se sjednocujeme jako Boží lid, jako církev, a přimlouváme se za Izrael, za Boží národ. Prosíme tě, Pane, za pokoj pro Izrael. Prosíme tě, aby se ho chránil od nepřátel. Prosíme tě, aby ti nepřátelé přestali útočit, Pane, aby se vrátili zpátky, aby se stáhli, aby tam byl mír a pokoj, Pane. Žehnáme Izraeli ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja, Pane, ať je požehnané tvoje jméno. Amen. Haleluja. A ještě bych chtěl, teďkom dáme chválu nakonec, a jestli někdo potřebujete nějakou modlitbu, klidně přijďte, my se za vás s Lukášem pomodlíme. Amen. Vedel smrť poraziť. Kto je levom z kmeňa Júdy? Kto je našej viery štít? Kto porazil naše strachy? Vedel všetku hanbu zmýť. Kto je levom z kmeňa Júdy? Kto je našej viery štít? Haleluja, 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 Ješua u Adon. Aleluja, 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 Ješua u Adon. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Kto prišiel na zem nás spasiť, len pre mňa seba sa vzdal. Vybral si zomrieť za všetkých, on je hoden našich chvál. Kto sa po nás opäť vráti ako vojská generál? On je ten hrdina vekov, on je hoden našich chvál. Aleluja, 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 Ješua u Adon. Aleluja, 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 Ješua u Adon. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. La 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 la
Nepodám sa, neustúpim, len z Judy žije je náš král. Nepodám sa, neustúpim, len z Judy žije je náš král. Nepodám sa, neustúpim, len z Judy žije je náš král. Nepodám sa, neustúpim, len z Judy žije je náš král. Halleluja, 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 Yeshua Adon. Halleluja, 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 Yeshua Adon. Halleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Halleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Thank you.